znamená to pro mě především velkou šanci. Šanci pro naši republiku, šanci pro Evropskou unii, šanci pro Evropu. Myslím si, že to je úžasná příležitost, jak dostat Evropu do celosvětového obchodního života, jak obohatit náš obchod, jak obohatit všechny lidi v Evropské unii i v Evropě, protože je to opravdu velká příležitost. Podařili se vyjednat tak, jak si všichni přejeme, to znamená, aby to byla situace, ve které všichni něco získávají, kde přidaná hodnota je pro všechny, pak si myslím, že to bude skutečně výborné a velmi si to přeju. Nebude to lehké, nebude to rychlé, ale pevně věřím, že to bude.